Ahoj, chtěla bych vás pozvat na jedno výjimečné místo s úplně výjimečným programem. A to na intenzivní jogový retreat, který je spojený s dalšími dokonalými zážitky, jako je například šnorchlování s delfíny v jejich přirozeném prostředí, šnorchlování u korálových útesů a případně pro zájemce i potápění se zkušenými instruktory. Budeme poznávat nová místa, a samozřejmě budeme i relaxovat a užívat se zábavu. Čeká nás každý den ranní yoga, při které dokonale nastartujeme celé tělo a připravíme ho na celý den. A na večer budou mít připravené 3 různé lekce, ve kterých posílíme, protáhneme a zregenerujeme úplně celé tělo. Jogový program bude samozřejmě hodný i pro úplné začátečníky. Vždycky přizpůsobuje náročnost cvičení celkové pokročilosti skupiny. Ahoj, já jsem Markéta Vintrová, instruktorka jogy, ale taky milovnice cestování a výjimečných zážitků. Chtěla jsem připravit takový pobyt, který vás opravdu nadchne a na který budete dlouho a s láskou vzpomínat. A já myslím, že tohoto bude opravdu něco výjimečného a že se to moc povedlo. Retreat bude probíhat v době, kdy jsme po zimě zralí na pořádný restart. Toužíme po teplu, po sluníčku a po prožití krásných bezstarostných dní, jak s možností nějakých akčních, dobrodružných aktivit, tak samozřejmě i s velkým množstvím nějakých relaxačních, odpočinkových činností. Nic není a nebude povinné, ale těch možností je bezpočet, takže se samozřejmě mohou přidat i nejogíni, mohou se přidat i ti, co nikdy životě neštrochlovali a dokonce třeba i ti, co nemí plavat. Mým cílem je pouze, abyste si to maximálně užili, poznali něco nového a abyste se vraceli samozřejmě zpevnění, protažení, plní energie a také plní nových zážitků a třeba i přátelství, prostě dokonale šťastný. Budu se na vás moc těšit. A pozor, právě teďka je spuštěná First Minute rezervace, která je s First Minute slevou. Tak neváhejte, mrkněte se na další informace a já moc doufám, že se potkáme.